Tak, čau, já jsem Modrá. Čau, já jsem Nelly. A my vás vítáme po dlouhé době u tohoto speciálního videa. Jak jsme slíbili, tak jednou měsíčně budeme dělat videa z Rojesov Ostrava, takže máte to mít. Proběhl nám tady menší update, takže je tady změna. Menší? Takže Nelly už tady má svou tramvaj a Nelly, jak se s ní vlastně rozjedeme? Co potřebujeme k tomu, abychom se rozjeli? Víš to? Potřebujeme zvednout pantograf. Já zkouším. Otevřít dveře nepotřebujeme. Zvedem pantograf, ten pantograf zvednete tlačítkem P. Ano. Pokud byste chtěli nějaký odbornější název by Nelly a Ondra, tak prosím pěkně proudozběr. Proto P. Dneska se ve videu dozvíte, vlastně řekneme si postupně všechny tlačítka a všechny odůvodnění, proč prostě to tak může být s tím tlačítkem. Jo? Prostě všechny odůvodnění, abyste si to zapamatovali, jak, čím se to dělá. A přesně, a kdybyste to chtěli ještě jednou zrekapitulovat, tak přesně půl hodiny potom, co vyjde tohle video na tomto kanále, tak vyjde video na mém kanále Ondrovec, jehož odkaz máte v popisku a tam se na to můžete podívat trošku z toho logičtějšího hlediska. Ježiš, tady cinká Vegas. Takže máme proudozběr, máme světla už. Are. Jak se jako rozjela bez jakéhokoliv jako upozornění tlačítek a tak? Sorry, měla jsem zazvonit zvonkem, který zmáčknete tlačítkem H. Mé profesionální pojmenování je hlukodělač. Jo, a máš zaplej pravý blinker. Jak ho vypnem? Tady přes ty výpky 15. Co? Tady přes ty výpky 15, přes ty sjezdovky. Jo, jenom, jak se vypíná blinker. Počkej, světla. No, to nejsou světla. Blokuješ cestu. Blinker. Kvěčkem a ječkem, nemá to udovodnění. Jedem, blokuješ. Máš tu žepku, teďka nic neřešíš. Zastávky vůbec. OK. A furt máš za play, vypni ho. Pravý máš za play. A pojedeme vlevo. Furt mám? Podívej se na kartičku. A zmáčkni Rko, jelikož jdeme do směru Z. Rko drž, jak teďka drž Rko. Drž. Co tam ten borec dělá? Ježiš, to se seká. Stůj, no, dobrý, no, zastav. Počkáme, až projede, protože má přednost. Jedem. 15, jo? A blinker vlevo, ten zmáčkneme klávesou. Q. 15. Neboj se. Můžu si nějak přepnout pohled, nějaký profesionál. Jedničku si dáš jako já přímo dobře, do kabiny. Dvojku dobře, máš volný pohled a trojku máš dozadu. Jako dozadu. Dobrý, dozadu. Už mám. Jo, takže na zastávce budeme zastavovat. Stavíš, zapneš hlášení klávesou C, to se ti ještě ale nebude, nezapne. A to je jedno. A na vlince si nastavíš. Klávesou C, neboli conversation by Nelly. Tuj. Tak. A nastav si osmičku na hlavní nádraží. A můžeš otevřít dveře rovnou. Ať si to můžeš procvičit. Mkem všechny. Co na to řekne Nelly? Mkem jako můžete všetci. Ano. A zavřeme čím? Zavřeme Bčkem jako bye bye. Bye bye, ano. A takže hlukoděláč a jedem. Hlukoděláč a jedem. Mně to fakt stačí říkat, že mám moje odborné názvy a moje se odvodím už. No. Se to budu si nějak naučit. Ty moje odborné názvy. A můžeš pade až, jo? Ale moc to nepřehání, tam je hned ta stávka. Ale počkej, máš ty zaplý hlášení? Přenom to mělo zahlásit. A to je jedno. Uvidíme tady na příjezdu. No nemáš ho zaplý. To nefunguje. Máš, svítí ti to announcements a Rko drž teďka, jak budeš zastavovat, jo? No zastav. Ok, akorát jsi nepřehodila výpku. Teďka nás, pane bože. Ty vaň, to seka. Vyskoč.
Takže, už jsme tady zpátky opět. A už to slyším, dobrý. Já jsem to i předtím slyšela. Náměstí Svatopluka Čecha, takže zastav si ještě před tou tabulkou ZO, nebo drž si R-ko teďka. Jo, dobrý, jsi ještě předtím, nebo zatím, počkej, já se podívám. Jsi zatím, tak už jsi v pohodě. Můžeš normálně teďka popojet tomu značníku, nebo si otevřít teďka dveře, to je jedno. Takže dveře M-ko, můžeme všichni. Jak můžeme ještě otevírat dveře, ne? Můžeme je otevírat také N-kem, to máš jenom přední dveře. Ale to prosím pěkně, tohle nastupovat, OK. A zavíráme dveře. Bčkem jako bye bye. Ano. Takže počkáš si, až na tom černém zařízení před tebou padne to světýlko dole a vlevo. Tím pádem ty můžeš jet. Rovno si připrav blinker vlevo. A hlukodělač a 10. A já jako mám dělat? Co? Myslím držet R-ko. Ne. Už nemusíš. Tak dobrý, těch 10 nějak přetrp. Tak, tady nedoporučuju to, ale už teďka můžeš víc, ale nedoporučuju to rozjíždět, protože tady hned zastavuješ prakticky. Mm-hmm. Tak to má nějakých 30 si hoď. Tak. Krása. Dobrý, chystej se na zastávku už. Náměstí Svatopluka Čecha. Příští zastávka, hlavní nádraží. Dejme to. Mm-hmm. Tak a teďka je zavřít ty dveře. Můžeš vypnout i blinker. Nevím, kde mám zaplý. Jakou možnost máme ještě otevírat dveře? Co? Jak můžeme ještě otevírat dveře? Otevřít? No jakoby, co je spojeno ještě se dveřmi? Véčko. Véčko? A co nám dělá Véčko? Véčko nám odemyká dveře. Ano, odemyká je nám na poptávkové otevírání, ano. A to znamená, v, že jsi jako vysoko žádané otevření dveří. Ano, takže když já si tady teďka zmáčknu vevnitř tlačítko, tak se mi ty prostřední dveře otevřou, můžeš sledovat. Dobrý, v pohodě, nepotřebuji vidět. Tak super, můžeš se zavřít a můžeme jet. Ne, tak otevřem všechny pro jistotu, že? Aby se neřeklo. A jedem. Tak řekli jsme. No a jak se svítí vevnitř? Vevnitř se svítí, prosím, pěkně tlačítkem K, držubu. K jako kabina. A normální světla si zapnete L-kem a je to jako prostě anglický light. Tak, vysvětlili jsme všechny? Nebo nám něco chybí ještě? Myslím, že všechno, no. Jo? Dobře, tak... Jeď, 15. Prostě, a by the way, blinker doleva, doprava podle, doleva podle kvéčka, doprava podle ečka, prostě nemá odůvodnění, je to kravina. Ano. Nádraží, konečná tak. Zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle. Můžeš zastavit a otevřít mi všechny dveře, já vystoupím. A teďka bych si s dovolením jízdu převzal já. Takže půjdem do vozovny a když pojedu, tak vám vysvětlím taky něco a vysvětlím vám výhybky. Takže já tady mám nastavenou služební jízdu, kterou si teďka chvilinku necháme, protože se nastavíme až linku potom později na Karolině, což je nový úsek Nelly, který tady byl přidán asi třeba před měsícem a půl. Ok. Přidali se tu dvě nové linky. 8 a 4. Okay. Takže. Ale teďka je naším cílem divákům vysvětlit výhybky, že jo? Mm-hmm. Takže, já na to nejsem nějaký extra odborník, ale něco málo vím, že jo? Takže tady právě můžete vidět výhybky takzvané sjezdové, přes kterých je, myslím, maximální povolená rychlost 15 km v hodině a vy tam zlobíte vzadu, nebo to dělají ty výhybky, dobrý. Takže tady 15 km v hodině, já vypnu hlášení jenom. Tak, projedeme si tady zastávku a uvidíme tady
Tak a vidíme tady tuto cedulku, to máme před každou výhybkou. Ne, před každou, ve vozovně máme speciální výhybky, ale tady máme na trase máme takovéto výhybky. Takže tady můžete vidět napsané, že už tam popojedu. Tady můžete vidět napsané, že tohle je senzor, musíme zmáčknout a držet R, abychom to přehodili do směru Z. Tady mám vždycky takovou malou krabičku, směry ZO, a podle toho se orientujeme, co jsem četl, tak myslím, že to bylo k nám, já jsem ve svém videu řekl, že to bylo ke mně ten komentář, ale nakonec jsem zjistil včera, že to bylo k nám asi ten komentář, protože se někdo ptal, jak odbočíme vlevo. Mm-hmm. Tak právě teďka bych to chtěl vysvětlit, že nezáleží, nemůžu říct přesně, že takhle odbočíš vlevo a takhle vpravo, protože každá ta výhybka má jinak postavené ty směry. Takže do směru Z držíme R, tady v tomto případě je to vlevo, ale je to, pokud se nemýlím, výhybka do přímého směru, ano, takže tam 15 a výhybka proti hrotům, což bývá většinou do odbočky, tak je 10 km hodně. A my jedeme teďka doprava, směr na Karolinu, takže tady je to směr O a pojedeme 10 km hodině, protože jedeme proti hrotům. Tak tady vidíme, že se na ta výhybka uzamkla na 30 vteřin. A dokud my tu výhybkou neprojedeme, tak ta výhybka jakoby se nemůže prohodit. Já už jsem projel. Takže teďka, kdyby někdo jel za mnou a byl hodně hnusný, tak mi tu výhybku může přehodit a já můžu vykolejit. Což se mi už jako stalo. A tady můžeme vidět výhybku sjezdovou, tady takhle, když na to najíždím, tak je tu 15. Ale když bych jel ve směru... A to byla zatáčka. Ale když bych jel ve směru přímém, tak můžu až 20. Ok lidi, my doufáme, že si toto video užíváte zatím. Albert, ok, to je tady nové. Jo, tady to, ta mapa prošla v posledních pár měsících extrémní úpravou. A jinak, takže teďka jsme se viděli po trošku kratším střihu, protože jsme tady zněli něco řešili. A teďka jedeme po rovince, není co řešit. Jsme tady na pozemní komunikaci. Zákony nám nařizují jet maximálně 50 km v hodině, ale tady se dostáváme do úseku, kde je rychlost ještě omezenější. Tady tyto červené kartičky nám omezují jako tramvajím, jízdu na 30 km v hodině, záleží podle toho, co je na ní napsané, může tam být 25, 15, 20 nebo 35. Tady je 30. Jaké červené kartičky? Žluté. Jsi řekl červené. Jo, tak jsem debil. Takže tady nesmíme jet více jak 30 km v hodině. Mm-hmm. Což já jsem tady stejně nikdy víc jak 30 nejel, protože tady tyhle oblouky, to je... Ano, tyhle zatačky, to je zlo. To je... Ach jo, já už jsem asi dlouho neodešel, že jo? A vlastně to území, kde se smět pouze to omezenou rychlostí, tak ruší zase žlutá kartička, která je přeškrtnutá, což tady zatím nevidíme, ale za chvíli to uvidíme. Uvidíme, ale uvidíme, nemusíte se vůbec bát. Ano, takže si užijte timelapse, než tam ten projede. Takže už konečně týpek nám zmizel, ale nebojte, my ho doženem. Tak a tady no, můžete vidět. Jak by řekla Anička, která to pochytila z někama, nebudem říkat z kama, měl internet na levelu zamrzlé veverky. Říká se to teda o IQ, ale budeme tomu říkat o internetu poborca. Ano, takže tady tato žlutá kartička nám značí, že tady už můžeme za tou kartičku jet více jak 30 neboli 50. Protože bohužel více jak 50 po pozemních komunikacích jet nemůžeme. Tak, blinker vpravo, Ečkem směr O, máme. Ale když jsme jeli my 60 po tom našem vole městečku, že je mojí tramvaji, tak ti to nevadilo. Když jsme dojeli na tu benzinku. Teďka nám padly čočky akorát na stůj. Takže já vám objasním čočky. Teďka rovně čočky vyjadřují směr jakoby vlevo, protože to je směr přímý. A tady směr proti hrotům výhybky je tady brán jako vpravo. Když jsou ty čočky takhle vedle sebe, tak to znamená, že nemůžeme, to je stůj. Když je to rovně, máš volno. Když je dole a vpravo,
jeď vpravo, když je dole a vlevo, jeď vlevo. Jo, to bylo hodně stručně, rychle vysvětlený a už by to mohlo padnout ty čočky. A super, padlo to, takže my jedem. A jelikož je to proti hrotům, tak opět 10, bohužel. Víc jet nemůžem. Víc jet nemůžem, tady až mile, no to spíš, no tak, dobrý, už jsme zavíjeli, takže můžeme 15 na sjezdovce. A tady opět vidíme krásnou žlutou kartičku, kterou máme všichni rádi. Ale pozor, teďka nám dovoluje jet dokonce míň, 25 km v hodině. Takže tady nesmíme být jak 25 jet. A já tady s dovolením zastavím ještě tady před tou zastávkou. Protože si budu nastavovat linku. Hodím si linku třeba 4, to bude úplně na stejno. Takže můžete vidět linka 4 směr hulvák, tady na tomto místo jsme se v minulé verzi ještě nedostali. Už jsme dostali update, takže už tam můžeme jít. A jedem tady na stávku Karolina, kterou vlastně v našem videu obsluhujeme poprvé v Bedě. Karolina, příští zastávka, náměstí Republiky. Stoupí. Takže, teďka se můžeš Nelly dívat, že pojedeme krásně do kopečka, že neviděla. Ulala. Ještě neviděla také kopečky tady. Vole, co to je za kopec? No to je kopec a je tu omezená rychlost na 50. Příští zastávka, náměstí Republiky, přestup na regionální a dálkové spoje. Next stop, náměstí Republiky. Jak to jsem bude říkat? Náměstí Republiky. Ano, myslím, že teďka nedávno vyměnili v Ostravě hlasatele anglických zastávek, tady tenhle je nějaký, no, ten, to slyšela, tak to byl novej. Předtím to bylo, nevím, jestli to byl úplně stejný, ale minimálně podobný hlas tomu, co hlásil jakoby tady ty bonusové zastávky, jak slyšela poprvý. Mm-hmm. Česky, tak myslím, že to možná byl i stejný týpek. Akorát teďka jak si od února myslím, tak anglicky to hlásí tady nějaký ten novej, mě vyzývalo to starý hlášení teda. Tady to je takové. Já jsem už nevybavuju. Tak může porovnat potom. Náměstí Republiky. Příští zastávka. Kraj. Příští zastávka kraj jsme mohli slyšet. Lehce se to seklo. A jinak příští zastávka je krajský úřad. A tak no, takže my jsme vysvětlili teďka snad všechny možné rychlostní limity na výjibkách. Vysvětlili jsme si omezený rychlosti, jo. A jinak tady do oblouků nedoporučuji jet nějak rychle. Protože oblouky jsou velmi náchylné na vykolejení, tak jako obecná jako rada. By se chtěl někdo vědět. Takže teďka už to jenom nějak dojedeme. Příští zastávka, krajský úřad. Next stop, regional council offices. Takže teďka už nějak dojedeme na Hulváky a se s vámi rozloučíme. Mariánské náměstí. Doufáme, že se na tohle video zhruba se líbí, možná to je už poslední. Tak. A jsme tady. Ještě nejsme teda na konečný, ale jsme na zastávce Dům energetiky. Což je skoro u konce, že? To máte kolik, to máte? Mariánský náměstí. Prostorná, tak nevím, jestli je Prostorná nebo Daliborová, v tom jednom směru jedna z nich. A pak jsou Hulváky, takže tři zastávky i s Hulvákem. Takže jak se skloňuje, jsou ty Hulváky. Takže Hulváky. Takže a s Hulváky nebo Hulvákama? Netuším. No nebudem tady. Hulváky ne. Hulváky. Jako z Hrady, podle mě. No právě, že to je pomnožné, takže to je také jako sporné, no. No, je to také sporné, no. No, můžeme se zeptat na češtině v pondělí. Nebo nám to můžete napsat do komentářů, co si myslíte. Mariánské náměstí. Ticho buď. No, takže. Puh! Takže. No. Tak, povídej. Co ses dneska naučila? Nic. Jak jako nic? Nic. Naučila jsem se spoustu věcí. Naučila jsem se a zjistila jsem a vím, pamatuju si spoustu věcí, protože jsem stříhala dneska naše zprávy, takže je máte právě teď v kartě. Protože vyšly před dvoma dnama. A co se naučila tady na tom natáčení? Naučila jsem se tlačítka. Mhm.
že tam uznáče visí po Ondrově řeči červené papírky. Ok, tak možná bych mohl tady zastavit uprostřed ulice, není úplně nejlepší, jak bych mohl odjet úplně. A že Ondra stojí uprostřed cesty. A tak jako když se naštvu, tak zastavím hned, že jo? To je normální. A taky jsme zjistili, že tuhle hru hraje spousta prostorná. A nebo spousta lidí, co mají hrozně slabé inkťoš. A tady můžete právě vidět vpravo CZC. Koho co? CZC tady. Jo, CZC. CZC.cz. Ano. Tak, hlukoděláč. A jedem na konečnou zastávku. Hulváky. Říká se ticho. PH. Vole. Vážení cestující. Když řekneš, že mluvím, z důvodu potom... ...tramvajové tratě v úseku mezi zastávkami Hulváky a Poruba Vřesinská bude jízda tramvajové dopravy na příští zastávce ukončena. Takže jsme slyšeli, že tady končíme dneska. Hulváky, konečná zastávka. Vystupte, prosím. Last stop. Please exit this vehicle. Jako, vy jste neslyšeli to hlášení? Vystupte, prosím, to platilo i pro vás. Ten týpek to samé. Jako, halo, týpku. Jako, vystupujeme, ne? Halo. Ok, no. Tak. Nevystupuje, no. Tak, tady můžeme vidět Stadlera před náma. Kam ty jsi mi utekla? Tam je pak sraz na tom náměstíčku. Co tam není náměstíčko, ale vypadá to jako náměstíčko. Tam schovano. OK. Tam bych zapadla. Já jsem tam právě zapadla. A dobrý, no se dá vylézt ven. Takže já tady zastavím a doběhnu za Nelly. Já jsem tam ne, vystupoval. Sakra, mě to vyhodilo ve vozovně. Já jsem tam, kde jsi vystupovala. Ne, nebo já se nemám jak dostat. To zvládneš. Moravská Ostrava, plynárny. Kam jedeš? Hulváky, jedu s tebou. Jindřich. A nezastavu, jedem. Okej. Okej, to je teďka timelapse jízdy za Nelly.
Takže po 20 minutách jsem se dostal k Nelly konečně. Jsi ráda, Nelly? Ty, jak ty jsi se mohla dostat za tak krátkou dobu, ty jsi fakt jako reálně... A to už jsem třeba 4x spadla. Ty jsi tady jako reálně byla třeba 5 hřem po tom, co jsi vystoupila z té tramvaje. Mhm. Ale jak? Jako nějakém stavu? To vidět? No, ukáž. A jo. Juhu! No a co je tady, to už je ta těžší věc právě. Tak, já jsem si... Kam teď? Jo, myslíš, jako na, musím jako na tu tyčku a to? Ne. Musím to prostě vys... A, jsem to... Já jsem teda skákala tady, má tady to už snížen, jak si všimneš. Aha, je to také trošku... Ondro, pojď za mnou, pojď za mnou. Je to také trošku napivo, no. Pojď tady dolů, hop. Teď se tady malo nedostanu. Nedostanu. Dostaneš, tady je to právě nepotom byla, až kdybys to zapal. Kam? Je pošeklný parkouristy. Jo, a kam je půjdem? Já nevím, můžu to ukončit tady na té střeše. Ano, půjdem tady na to náměstíčko a čem si na lavičku. Okej, takže pokud... Počkej! ...se vám... Toto video líbilo. Můžete nechat like, hodit odběr, napsat nějaký hezký komentář, napište nám, jak byste... Zvoneček. Jo, zvoneček. Napište nám, jak byste sklonili slovo hulováky. Ano. Můžete jít na náš... Instagram a Discord. Oboje v popisku. Ano. Ano, má to. V popisku, v informacích. Dobré, mějte se krásně a... Čau!